Nový minerální Aktor, profesionální štětec pro dokonalé nerčení a make-up, který se přizpůsobí tónu vaší pleti. Základné minerály s blahodárnými účinky. 16 hodin profesionálního nerčení. Nový minerální Aktor je krásné výsledky s tebou. Tak prosím, specialita našeho podniku. A kde jsou knedlíčky? Když polévka z knedlíčky, tak jedině od Magy. Vychutnejte si vámi tolik oblíbené knedlíčky s originální recepturou. Našim tradičním knedlíčkům jen tak neodoláte. A tebe vychutná nejvíc. Knedlíčkům od Magy se prostě nic nevyrovná. Magy polévka z knedlíčky. Magy, vždy čerstvé nápady. Že vůz plný emocí nemůže být zároveň i praktický? Kdo říká, že skutečnou kvalitu nepořídíte za skvělou cenu? Ten nepoznal Mercedes-Benz C-Class.